Lidové noviny. Dobrý den, Tereza Šopová, Lidové noviny. Pane ministře, já bych se vrátila ještě k tomu ratifikačnímu procesu. Mě by zajímalo, jste optimistický, pokud jde o schvalování smlouvy v parlamentu a víte, máte nějaký recept, jak přesvědčit české poslance, aby smlouva byla schválena a prošla? Zaprvé věřím ve zodpovědnost poslanců parlamentu České republiky. Vím, že je dostatečně lidí, kteří vnímají tuto smlouvu jako to, co je před všechny polemiky. Totiž další krok zabezpečení České republiky, jak jsem předtím už řekl, s Lisabonskou smlouvou je to součást jedné klenby, která tvoří bezpečnostní politiku České republiky. Opíráme se jak o Evropu, tak o transatlantickou spolupráci. Tudíž věřím, že bude dostatečně poslanců, kteří si jsou povědomí své odpovědnosti a přistoupí kladně k hlasování. Co se týče receptů, já nikdy nevěřím v recepty. Každým člověkem se musí jednat odlišně, každý člověk myslí jinak, cítí jinak. To bude podle toho, s kým budu jednat a jak ten celý proces bude probíhat. Ale nevidím žádné kuchařky, kterých bych mohl zalistovat a říct si recept číslo 25 si vezmu do ruky. Dámy a pánové, čas pro tiskovou konferenci vypršel.